Pohyb, prosím vás. Někdy v 8. třídě narazíme na fyziku, která se začne zabývat nějakými silami a pohyby. No a vy všichni víte, že když přijdete, že když jdete ráno do školy, že jste slyšeli, vykonáváte nějaký pohyb. Teď si říkáte, co na to můžeme zkoumat, co se o tom můžeme učit, tak já vám to řeknu. To znamená, pohyb, prosím vás. Když už jdete do té školy, jdu pěšky do školy, tak si musím uvědomit, že když chci zkoumat a nějak se zabývat pohybem, tak vzhledem k těm stromům se pohybuji, to znamená jdu, strom je dál, pak k němu přijdu, je blíž, pak zase jsem od něj já dál, tak ten pohyb vzhledem k tomu stromu vykonávám. Ale když třeba jedete do školy autem, tak samozřejmě ty stromy okolo se taky míhají, vzhledem k ním vykonáváte pohyb, ale vzhledem k sedačce toho auta, nebo volantu, to, co jede s váma, žádný pohyb nevykonáváte, protože ta vzdálenost mezi vámi a tím sedačkou v autě se nemění. Takže první, co si musíte uvědomit, když se chci zabývat pohybem, tak ho musím popisovat vzhledem k nějakému jinému tělesu. To znamená, to těleso, které se hýbe, tak abych vůbec ten pohyb mohl popsat, tak si musím uvědomit, že k němu musím mít nějaké vztažné těleso. Protože jinak to těleso, který vzhledem ke mně se hejbe, tak vzhledem k jinému tělesu se hýbat nemusí. Takže abyste viděli nějaký pojem vztažné těleso, no a teď si říkáte, no dobrý, a co dál jako? No tak dál, abychom vás mohli zkoušet a mohli jste psát nějaký testy, tak musíme taky zjistit nějaký další údaje. Další, co vás může napadnout, že když něco vykonává pohyb, tak to vykonává po nějaké křivce. Lyžař jede takhle, když pustím tuhle fixu, tak mi poletí k zemi gravitací rovně, takže abyste věděli, že další jako i pojem může být trajektorie. A to je prostě křivka, po který ten pohyb, například tohle je lyžař, nějaký slalomář, tohle je padající tuška. Takže abyste věděli, že dále můžeme na pohybu zkoumat trajektorii. Logicky pak z toho už pochopíte, že můžeme mít křivočarý pohyb nebo rovnočarý, lépe prosím vás ne rovnočarý, ale přímočarý, jo, taky češtinu trošku, aby jsme zvládali. Takže podle trajektorie můžeme mít křivočarý, přímočarý, ten křivočarý můžeme ještě rozdělit třeba po kružnici, prostě můžeme si z toho udělat velkou vědu, ale nám jde hlavně o tu logiku. No a když už máte rozdělení podle té trajektorie, tak vy i víte, že někdy jdete rychlejc, někdy pomalej, takže někdy můžeme dělit podle rychlosti. Podle rychlosti, aby to byla trošku věda. No a podle rychlosti ho můžeme dělit na rovnoměrný a nerovnoměrný. Ten rovnoměrný pohyb, to je například, jak by mělo jet auto v obci, když nemá žádný překážky, prostě pořád 50. Jo, nezrychluje, nespomaluje. Nerovnoměrný znamená, to je auto všude okolo, že chvilku zrychlí, chvilku zpomalí, ale nemá pořád konstantní jednu rychlost. Jo, to znamená, zkoumáme rychlost, no a dále, když se vrátíme k té trajektorii, tak i zjistíte, že můžeme u toho pohybu zkoumat i dráhu. Co to je dráha? No dráha to bude asi délka té křivky, to znamená, když jede ten lyžař takhle křivě, tak můžete tu čáru, tu trajektorii narovnat a zjistíte, jakou ujel dráhu. No jak už máme tady rychlost a dráhu, tak se dostáváme k té pořádné fyzice, protože zjistíme, že tam potřebujeme fyzikální značky, takže zjistíme, že rychlost má nejenom nějakou značku V, dráhu si označíme jako S a pak víte, že k tomu potřebujeme, že ten pohyb může trvat po nějaký čas. Ten si označíme T a můžeme jet na základní fyzikální veličiny, to znamená umět u každého značku jednotky, název, značku pro jednotky. No a u toho pohybu je to nejzajímavější, že tyto tři veličiny, čas, dráha a rychlost, mají nějaké vzorečky a vždycky tu jednu veličinu můžeme vypočítat podle těch druhých. A podle toho mají taky značku pro jednotky.
Takže jdeme na to. Prosím vás, jak si to uvědomit, když to nechci googlovat, když chci být trošku chytrej, tak byste měli vědět, já to hlavně říkám klukům, že když vidíte na tachometru auta, což vás určitě zajímá, že tam je nějaká rychlost, jo, maximální, vás to zajímá, tak u toho jsou jednotky. Třeba, že to jede, já nevím, 130 a tam máte kilometrů za hodinu. Máte tam tady to něco lomeno něco. V 8. třídě už umíte zlomky. Tak prosím vás, víte, že to je rychlost. Tak podle tohohle kilometry, no co to je délka kilometry? No to bude asi ta dráha, ne? Logicky. A hodiny to bude ten čas. Když ty jednotky tam doplníte a tohle je rychlost, tak byste měli z tohohle vědět, že to V, ta rychlost, se rovná teda to S lomeno T. Když si to dáte do takového trojuhelníčku, rychlost je dráha lomeno čas, protože jste to viděli na tachometru auta u taťky, tak z tohohle už trojuhelníčku byste měli vyčíst všechny vzorečky. To znamená, první vzoreček V rovná se teda dráha lomeno čas, no ale taky v tom trojuhelníčku vidíte, že to S je nahoře, to znamená S rovná se. A dole máte V krát T, to znamená zatímco tady to jsou lomítka, tak tohle vedle může být krát. Jo? To, co je nahoře, jako by tady bylo lomeno, a z toho byste taky mohli vyčíst, že teda to T rovná se a zase S je nad V, tak by to bylo takhle. Kdo umí upravovat rovnice z matiky, ten to má ještě jednodušší. Jo, to znamená, vy, když tohle pojmete jako rovnice a chcete osamostatnit jakoukoliv jednotku, tak vám z toho vzniknou tyhle vzorce. Jestli se chcete naučit jako naspamět všechny, tak uvidíte, že tam budete chtít dělat chyby. No a z toho taky pramenějí ty jednotky. To znamená, rychlost logicky má kilometry za hodinu. To je délková jednotka, tohle je časová jednotka, nebo metry za sekundu. Pak k tomu přibudou převody. Prosím vás, převody. Když dneska mají děti problém vědět, kolik má kilometr metru a kolik má hodina sekund, tak tady je to ještě samozřejmě složitější. Jo? To znamená, vy když budete chtít převíst, já nevím, jeden metr za sekundu, kolik je kilometrů za hodinu, jo? Třeba u té rychlosti, tak tady potřebujete logiku a musíte znát ty základy. To znamená, kolik má kilometr metrů, kolik má hodina sekund. Protože když to budete chtít převíst, tak už to je jeden ze třídy, to umí logikou a matematickými postupy. To znamená, vy si musíte uvědomit, že jeden metr za sekundu, teď musíte vědět, že hodina má 3600 sekund, že kilometr je 1000 metrů. Logicky si to představit, jo, že když tedy já chci mít za hodinu, za jednu hodinu, že tím tisícem musím vydělit ty 3600, že teda jeden metr za sekundu rovná se 3,6 kilometrů za hodinu. A z toho pak počítat, z toho pak převádět, auto jelo 50 kilometrů za hodinu, kolik to je metrů za sekundu. Prostě vás to už je těžký, jo. Už vidím, jak ty žáci radši šahaj po mobilu, vygoogluj si nějakou kalkulačkou, dělej to. Ale zkuste ten mozek logicky si to umět představit, že když hodina má 3600 km, tak logicky 1 metr za sekundu hodin dá to hodně práce a rozbolí vás z toho možná hlava. No a když ten pohyb máte takhle teda vědecky rozpracovaný, důležitější jsou teda ty vzorečky, aby se to měli vypočítat, pak tomu dodat logicky jednotky, tak může přijít nějaká zajímavost, to znamená, pak vás učíme ještě nějaké grafy, to zase je spíš matematika, to znamená, když si dáte na jednu osu, já nevím, čas, když si dáte tady čas a tady si dáte dráhu, jo, takže prostě přímočarej pohyb, když za určitý čas můžete pak zkoumat, nějaký auto ujelo, tak si dělat za tuhle dobu ujelo tolik a tady vám jde nějaká rychlost přímo. Tam je rovnoměrný, nerovnoměrný, pak se to dá různě zkoumat, takže můžete s tím strávit hodiny, abyste si zapamatovali, že ten pohyb je docela zajímavá látka. No a když vás to přestane bavit, tak vás musíme zaujmout tím, že třeba kluky zajímá jako nejrychlejší auto, kdy jelo, že jo, samozřejmě, takže abyste věděli, že když dali někde v Nevadě v Americe nějaký tryskový motory na nějaký auto, že to jelo až 1300 km v hodině. Dovedete si to představit, raketa na zemi. Vy víte, že na dálnici může jet
přes stovku auto, jo, takže 1300 si představit, tak to už je let. Pak, když máte letadla, jo, tak z takový zajímavosti, jakože zvuk má nějakých 340 metrů za sekundu rychlost. Jo. A teď si vezmete světlo, že má 300 tisíc, ale pozor, kilometrů za sekundu, zase jo. 1000 metrů je kilometrů, tak jako tam vás musí začít zajímat, sakra, to jsou věci. Pak když berete letadla, nebo ve filmu jste slyšeli, že letadlo překonává nějaký machovo číslo, jo, taky zajímavá věc, to znamená, to je poměr rychlosti toho letadla vzhledem k toho zvuku, k tomu zvuku. Jo, to znamená, máte letadla, které dokážou letět rychlejc, než se šíří zvuk. A když to letadlo, třeba když ještě lítali Concordy, než spadly a zakázali je, tak ty lítali rychlostí M2, Mach 2. No a z toho už vidíte, že oni, že to byla rychlost asi dvakrát rychlost zvuku, nějakých 680 metrů za sekundu bylo rychlost toho letadla. Dvakrát překonal rychlost zvuku. Proto jste byli z Evropy v Americe mnohem rychlejc než normálním letadle. Takže tohle všechno se dá zkoumat, je to zajímavá látka, takže prosím vás, když se řekne pohyb, tak to není jenom, jak rychle dokážu napsat SMSku. To je prostě zajímavá látka, kterou můžete zkoumat a důležitý jsou tyhle vzorečky. Umět vypočítat, zorientovat se, rychlost, vypočítat si, když někam jdu, za jak dlouho tam budu, nepoužívat jenom navigaci a Google mapy. Zkuste taky přemýšlet, zapojte ten mozek, nebo budete dementní.